tak jak jsme v loňském roce nastavili systém top akcí, tak na měsíc září připadá akce svatováclavského koštu, kdy... 4. září pořádala Svitavská radnice první poprázdninovou tiskovou konferenci. V úvodu starosta města pozval zástupce médií na svatováclavský košt 22. září. Na náměstí ve Svitavách se představí 12 vinařství, zahrají kapely Šmitec, Tomáš Kočko a orchestr a Los Hongos. Těšit se můžete hlavně na burčák, kterého se tu prý v loni vypilo 4,5 tisíce litrů. My této příležitosti využíváme i k setkání našich partnerských měst. Máme přislíbenou návštěvu z našich partnerských měst v Plochingenu, Štěrdalu a ze Žeromitronou. Místostarosta Pavel Čížek hovořil o přípravách obnovy městské památkové zóny, tedy především náměstí a jeho nejbližšího okolí. Pro opravy domů byl městem zřízen fond regenerace památek, z něhož budou moci čerpat vlastníci objektů. Stavebních úprav by se měla dočkat také veřejná prostranství v zadních traktech domů na náměstí a kostelní náměstíčko. Podobu změn řeší urbanistická studie. Urbanistickou studii zpracoval pan architekt Svojanovský. Je rozdělena na několik částí, kde jeden prostor je právě před Červenou knihovnou, další prostor je mezi okresní správou sociálního zabezpečení a jednotou, skladem jednoty a prodejnou. A další část je kostelní náměstí v návaznosti na ulici Tyrša Fignera a ještě jedno místo, které je investicí teda soukromníka, je prostor pod městským dvorem. Ve školství nejsou peníze, to víme všichni, a každá škola se snaží nějak pomoci, zejména z projektu Evropské unie. Ředitel Svitavského gymnázia představil novinářům dva projekty realizované s podporou Evropské unie. Oba jsou zaměřeny na zkvalitnění výuky za pomocí počítačových technologií. Učitelé budou vytvářet digitální učební materiály. Peníze z Unie využila škola také k nákupu interaktivních tabulí. V současnosti jich má gymnázium už 13. Všichni učitelé dostali notebooky, čímž jsme si mohli dovolit takovou záležitost, že jsme po více jak 110 letech existence Svitavského gymnázia zrušili třídní knihy, které už budeme dělat jenom elektronicky s počítači. Další zprávy se týkaly sociální oblasti. Vzhledem k malému zájmu uživatelů bude letos ve Svitavách ukončena tzv. Pobytová odlehčovací služba poskytovaná charitou. Služba sama tím však úplně nezanikne. 4 lůžka pro krátkodobý pobyt poskytne domov na rozcestí. Tam v menší míře budou tuto službu poskytovat. Celkově bude podpořeno 50 osob. Od 1. července letošního roku ve Svitavách funguje nová terénní služba pro osoby žijící v sociálně vyloučených romských lokalitách. Služba je plně hrazena z evropských fondů a individuálního projektu Pardubického kraje. Nyní se převážně soustředíme na vyřizování osobních záležitostí, na odlužení a na hledání zaměstnání. S některými uživateli také hledáme vhodné volnočasové aktivity pro svou rodinu nebo přijatelné bydlení. Uživatele podporujeme také při pravidelném výkonu veřejné služby. Rádi bychom se v rámci projektu zaměřili na činnosti, které by upevňovaly pracovní a denní návyky uživatelů. Přímá pomoc vlastně by měla pomoct v rámci snižování rizik vyplývajících z dosavadních způsobů řešení obtíží na stabilizaci situace uživatelů a následného i zlepšení. Od září tohoto roku došlo ke grafické změně. Viditelnou změnu k lepšímu hlásí městský zpravodaj Naše město. Magazín, který je zdarma distribuován do téměř 8 tisíc domácností, je nyní barevný a náklady na tisk se povedlo dokonce snížit. A to jednak tím, že jsme do zpravodaje od nového roku spustili inzerci, která je placená. A druhá věc je ta, že v rámci šetření bylo vypsáno výběrové řízení na grafickou realizaci a tisk zpravodaje. A jako nejoptimálnější řešení se nám jevilo rozdělit tyhle dvě části dvou firmám. Na zářijové tiskové konferenci se objevilo také několik pozvánek na akce ve Svitavách. Už v pátek 14. září proběhne u rybníka Rosnička Den s lesy České republiky. V sobotu se otevřou dveře památek v rámci Dnů evropského dědictví a ve čtvrtek 20. září se v Městském muzeu a galerii koná vernisáž nové výstavy.
Kurátorkou té výstavy je kurátorka Národní galerie v Praze, paní Rea Michalová, a jsou to obrazy spíše takového figurálního naturalu na okraji komiksu. Předpokládám, že by mohla tato výstava přitáhnout spíše mladší generaci.